Nazdarý, tady klidně, zdravím vás tady a já vás vítám u rychlého vítání, ne, to jsem řekl blbě, já vás vítám z Gamerovo serveru a nacházíme se na Survival Games a už to začalo, tak proto budu mi tak rychle, tady jsou věci, já jsem to nesebral, já jsem blbec, no super, počkej, můžu dát to, cože, jaký stone needle, jo aha, dobrý, máme stonovej meč, super. To, že jsem si mohl dát ten kit, tak to mám VIPčko a mám ho díky jednomu fanouškovi, který se říká Dave, nebo Pigman, ale mně se víc líbí Dave, takže Dave. A poprosil mě, abych dal jeho kanál do popisku, takže pokud chcete, tak se určitě můžete mrknout a my jdeme hrát. Počkej, už se můžeme zabíjet? Jo, můžeme. Tak pojď sem, počkej, ten už běžet. Stůj! Stůj! Pojď sem. Skočil. Můžu pak dolů? Já tam radši nejdu za ním. Tak kouknu se sem. Doufám, že nespadu do nějaký pasti, já Survival Games nehrál, ani nepamatuju. Takže tohle pro mě je novinka, všechny tyhle ty mapy. Oh, dobrý postele tady jsou, super, ale já nechci být tady. Já se tady cítím osamělý. Oh shit! Čau kámo, ne. Dobrý, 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 díky, že jsi mi dal věci nějaké. Tak. Máme ironový meč, což je dobrý. Dva ironové meče dokonce. A šípy, ale nemáme loot. Počkej, já se chci najíst. Ne, neútoč na mě. Kámo, neútoč na mě, prosím. Jiii! On mě zabil. To jsem chtěl překvapit. Nevadí, dobrý. To bylo taký divný pískání trošku. Koukneme se, jestli něco... A, ona začala? Počkat. Už se nestihnu, co? Aha, ona začala, dobrý. Takže budeme čekat na arénu. Ach jo. Jo, dobrý, takže je trojka. So good. Ne, so jo. So good. Join. Ne. Joint ne. Tři, tak super. O, to je ta sama? Jo, je to ta sama. Takže si to vlastně dáme jakoby odznova. Wow. Tak čekáme. Napojou se celkem pomalu, jakože. Ve čtyřce chýbají už len tři hráči. OK, super, už to jede. Ne, tak se to zase zastavilo. Co děláš, kam? Má záchvat, koukejte na něj. I Fabio. A dobrý, už ne. Aha, teďka je nahoru. Wow, wow, wow. No. Co je vlastně tohle? To je trojka, jo. Jedu na koni. Dobré jméno, jedu na koni. Já si dám asi Rider, jedu na koni. Ne. Tak, super, už byste mohli trošku přidat. Není tamhle Pigman? To je možná ten Pigman, ten Dave, co mi koupil to VIPčko. On zmizel. On tam byl chvíli a zmizel. No nevadí. Nebo má možná halucinace. Ty tam je zase někdo jiný. Připojí se už někdo. Budu tady čekat 250 let. Super, 16 lidí, mohli byste trošku přidat. Prosím, já vás prosím, dělejte, připojte se, určitě nechcete. Abych tu zpíval, tak se připojte. Už jenom dva lidi, super, už jenom jeden, 23, oh shit, nejfake, oh, už to začíná? Ne, nezačíná, jo, začíná, super. 3, 2, 1, běžíme, wow, běž, oh shit, já chci věci, jo, něco mám. Ne, uhni. Uhni. Ne, nemám, dobré. Kit. Stone. Nemůžu? Aha, super. Že nemůžu použít, jo. A můžu použít tam ten kit, jaký to byl kit jídlo? Jo, mám jídlo. Jo, super. To je taky dobrý. Tak běžíme třeba sem. Au.
tu kámo, můžu do tebe. On má taky kit! A zabili jsme ho, on má enderpearly! To už tady se nic nebude, co? Nedeš kámo po mně? Takže ne, já se musím oblíct. Já se na ní musím vybavit. Toho chci, toho sejmu! Já se na mě nebudu portovat, já ho doběhnu. Pojď sem hochu. Ježiš, jsem se zasekl. Ty mi taky budeš utíkat. A teď seš můj, teď seš můj. No a teď mi neunikneš. No, tady se schováváš takhle. Takže oblečem se. No neměl boty, to je parchant. Ne. Tak. Počkat, kolik nás je? Sgulist. O, 16 ještě. To je hodně. Potřebuji nějaký lepší mečík, tady ten se mi nelíbí. A tamhle už někoho větřím. Už někoho, můj nos někoho zavětřil. O, tamhle. O, ty máš dobrý mečík. Tebe si později vyčmuchám. Jsem takový pes trošku. Takový pejsek rider. Kde jsou? O, já myslím, že to je člověk normálně. Ne, neprohání mě tady nikdo. Ježiš, prohání, to zní trošku divně. Nenahání spíš. Nejsem doufám v pasti teďka. To nic asi nebude, co? Tudy mám jako projít jak? To se dá se dostat nahoru? Jo nebo ne? Já vůbec nevím. Aha, tady nic není dobrý. To se můžu akorát tak schovat. Takže tudy se dostanu doufám ven. Jsem venku? Já jsem furt za jakou ohradou, já nechci být za ohradou. Počkej, tak tady přejumpnem. Tak, ne, já se tam chci dostat, jo dobrý. Tak, a mohli bychom někoho už zabít. Tam vidím nějaké jméno. O, ahoj. Jak se máš, pak se máme tady, pak se máme. No, měl jsi jenom dřevěný mečík. Ježíš, kamaráde, počkej, já nemám HPčka. Ty máš lepší meč, to neplatí, ty mě zabiješ určitě. A ty jsi trošku, mě zabil. On měl, to neplatilo, on měl lepší meč. Ach jo. Tak, půjdem na... Nikam asi ještě. Tady nemůžu nikam, já chci. Jo, zrovna začala šestka. Ach jo. Tak se tím zaskáčeme parkour, já jsem profesionál. Takže, tak, připravíme se, pozor, uhni. Takže máme jeden skok, druhý skok, a jak spadl, třetí. Čtvrtý se mi nepovedl, to nikdo neviděl samozřejmě, takže jakože teďka začínám poprvý, a je, tak to taky nikdo neviděl. Teďka začínáme, tak. To je prostě easy, no, easy, čau. Tak, tady půjdeme taky na ten růžek. Rozeběhnu se a tady si skočí. Ježíš, teď se mi to nějak protočilo, viděli jste to? To jsem musel vidět. Je, teď to bylo špatný, tohle z toho. Ještě jednou si to dáme teda, no. Dobrý, to bylo super. Wow. To tak neumíte, jo, to je tak easy tam skočit. Aha, dobrý, já ne, mám nervy na tohle. Sigur, join, get. Ježíš, Maria, co jsem to napsal? Dobrý, jsme tu. Už si, dám si, ne, no já už kašlu na kit. Nebudu teďka, si budu bez kit. Oh, ne. To jsou věci. I když ten gold match není moc dobrý, ale jsou to věci dobré. Oh, miska. Čus. Tebe zabiju, chci si tvoje tepláky. Tým, ok. Tým, jsme tým. Ne, jsme tým. Dej mi věci. Oh shit. Už se oblíc rychle. Ježiš, pigman. To je ten, co by koupil VIPčko. Ahoj, čau. Já si dám takhle. A už nic. Dobrý, já nepotřebuju. Bacha záda. Co ty tady děláš? Jak jde po ní? Pojď prase! Ano! Ty hajzle! Tak to ne, tohle se to... Tady bylo fakt moc. To se nedalo. Začíná něco? Tady nějak moc na... Jo, to bude začínat za chvilku. Až se zabiju tady ty dva.
super. Tady nic. No, nám to stejně napíše za chvilku. Takže si počkáme. Hej, na šestce, ukončete to. Hej, na šestce, ukončete to. Na koho se... Cože? Jo, už, aha, dva hráči. Já se to nemůžu přiblížit. Uhněte, vy jste tady namáčklí. Čau. On má nějakou martěnku normálně. Vidíte to? On si maluje pusu. Jo, pětka zase. Tak join, pět. Jsme na pětce, můžu sát kit? Kit, stone. Nemůžu, a takže ani nemůžu ani kit jídlo už. Jo, musím čekat. Kouknu se, jak dlouho točím. 11 minut, tak maximálně dáme tak ještě dvě arénky. Ono už začalo? Dělali si ze mě srandu, že to začalo. Jo, zapalovače, super, takže jsme taky pyromani trošičku, máme zapalovače. Jo, to... Co já? Co po mě chcete? Prosím, kámo, nezabíjej mě, ne, nedělej to. Ne, prosím! Ne, já nemám nic, to nebyl blbej, ne, uvidíš, jo, zapalo... Ne, nezabíjej mě. Tak, já tady budu prostě pobíhat a nikdo mě nezabije. O, mám helmu! Nasadím si helmu a věcičky, super. Tak jsme trošku vybavený. Proč to dělá ta voda? Ježišmarja. Já na zemi zvíral věci a mezi tím mě někdo zabil. Je tohle normální? Oni jsou prostě neslušný, oni mi také zabijou prostě chladnokrevně. Ani nejsem oblečený, už do mě jdou. Já nejdu teďka Skype. takže teďka... Na co budu čekat teďka? Ještě dáme tak... Nevím, už asi jenom jednu. Aha, tak ahoj. Jo, dáme ještě dvě. Uvidím podle toho, jak to bude rychlý. A teď jsem si nevšiml, jestli něco začalo, tak budu na všechno klikat. Nebudu koukat ani, budu klikat, dobře, nic. To je taky splašený díl trošku. Jako byla bouřka teďka. Ono je taky divný, tam úplně prostě paří sluníčko a pak najednou začne bouřka. Jsem přišel domů mokrý jak... No, nebudu radši říkat nic. Čus. Zebras. Já chci už hrát, já jsem... No. Já nevím, jestli půjdu na něco jiného. Ne, já už prostě, když už jsem začal ty survivaly, tak už to taky dokončím i tady. Mohl bych to zakončit nějakou jinou arénou. Akorát, že nějak to tady trvá. Hochům. Takže ještě zkusím schválně skočit na ten žlutý blok a zrovna začíná trojka. Sego join 3. Super. Oh, to bylo nějaký rychlý. Teď to musíme vyhrát, abych to zakončil. Běžím o 106, wow, chci tady něco, je tu něco, nic moc, ne, tepláky chci, uhni, jsou moje, tady nic není, super, tak se oblečeme aspoň a běžíme někam, běž, já nevím vůbec, kde jsou čestky, ale to je jedno, běžíme někam, můžu tady kouknout, čus, je tu něco, ok, nic tu není, tak jsem si dal kolečko a můžeme jít zpátky. Poběžíme třeba... To něco je? Ne, není. Běžíme třeba sem. Oh, čestka. Nice. Super. Zase dřevěný meč, ale. Tak, a máme jídla, mohli bychom jít prodávat někam na trh nějaký jídlo. Prodávám jabka. Tak, tam není nic. Já chci někoho zabít, já chci lepší meč, prostě já na ní musím nenápadně zezadu. Zezadu jakože, nemyslím to tak, jak myslíte vy. Čau. Ty budeš slabý pro mě. Máš luk? Ty měl jsi luk? Nice. Počkat, to se mi nelíbí, já tam někoho vidím. Toho přepadneme zezadu, koukejte na to, jak ho zabiju, koukejte na to. Ne, já jsem se zpomalil, on mě teďka vidí. Teďka mě ví, ne, neví, ten neví. Tak, super.
Leču se. Tak. Najím se. Abych měl dostatek živin. A jdeme... Tam je, já jsem nějak viděl. Kolik nás je? Sugulist. 14. OK. Tady mi to přijde nějaký malý. Nepřijde nám to malý. Mi to přijde strašně malý, tato mapa. A tamhle někdo je a je to VIPčko. Takže já budu teďka takový parkourista. Ow! Já chtěl nějaký lepší meč, tady to... Čau! Chci nějaký lepší meč. To mi je o ničemu. Takže... To byl profesionální jump, tohle skočil úplně suprově. Takže, tady nic není, super. Čau Pigmene. A já počkej, co on mi něco dává. Lepší meč třeba nemáš. No, super, počkat. Mně se líbí, když to mám ironový. Tak. Nemá, počkej, mám meč. Na. No nemusel se tady takhle slíknout, ty prasáku jeden. Já ti dám takhle i luk. No a můžeme jít. Ty budeš takhle snajpřit. Doufám, že jdeš za mnou, hele. Musíme na někoho jít. Ale nevím, koho sejmu. Chci přežít. Hlavně. Doufám, že nezabije. Ne za mnou, jo. No tady to je bludiště normálně. Kam jít teď? Já tady budu tamhle někdo je. Tamhle někdo je. Ten bude můj. Ten bude můj. O, tady nějaký východ. Nebo co to je? O. Jo, tady do dalšího městečka si jdeme. Ale kam si běžel, hochu? Mě neutečeš. Mě neunikneš. Tebe chci. Pojď sem. Já tě chci. Já tě chci. Je po mně normálně. Jo, je po mně, já jsem to věděl. Nevadí. Jsme slabí, hele. Zemřeli jsme. Já říkám, prostě, když máte meč, nezáleží na brnku. Když máte meč, tak prostě jste úplně killeři největší. Tak já doufám, že se vám video líbilo. Pokud byste chtěli další videa ze Survival Games, tak stačí napsat do komentářů. Doufám, že příště budu mít větší štěstí a nebudu mít dřevěný meče. Protože dřevěný meče jsou zlo. A ještě jednou se teda s vámi loučím. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak zanechte like. A čus.